Předtím, než přijeli, bylo třeba zrekognoskovat veškeré prostory, jestli vyhovují jak pro techniku a dotankování, tak pro ubytování vojáků a sociální zázemí. Třetí kolona je právě teď na cestě asi 30 minut od našich kasáren. Takže program pro veřejnost, tak jak jste měli možnost vidět v přední části kasáren, je otevřený prostor, kde budou tři strikery a jedno Humvee, tak aby se mohli k tomu dostat, udělat si jakési fotky, po případě pobavit se s americkými vojákama. Tato část bude od 16 do 19 a poté se zbytek vojáků přesune na ubikace, kde se osprchují a vyrazí asi na 3 hodiny do města. Já jsem trošku prošvihl ten začátek, že jsem se na Facebooku dozvěděl, že už to začalo, chystal jsem se na druhou. Přišel jsem krátce po průjezdu té první kolony, že jsem to bohužel nestihl. A od té doby jsem tady, přišel jsem podpořit naše spojence, na to pochopitelně. A technika určitě se mi líbí, hlavně se mi líbí ta myšlenka. Vůbec jako průjezdu vojskem, podpora spojenců, to je všechno super, no. Protože Amerika je vlast vlastně mýho dědy. Můj děda bohužel musel odejít v 48. roce kvůli svýmu jinému názoru politickému. Tady by dostal trest smrti, v Americe dostal novou vlast. Oh, thank you.